přichází nám další posádka, která potvrzuje to, co jsem vám říkal, že startovní pole je nabité. Počtu koní pod kapotou, tak Honza Otava má ve svém myšáku těch kobylek 300. Máme další. Thank you.
Zavotava, Franta Sináč a Autorally tým. 11. místo v absolutním pořadí. Chci pozvat všechny na slavnostní vyhlášení výsledků, které bude dnes večer. Na vyhlášení výsledků